Takže ahoj, jsem tady s další přílohou časopisu Živá historie. Tentokrát se vrátíme trošku do dávnějších dob, březen 2012. Já těch historií mám asi 50 a postupně jsem si myslel, že bych tam mohl dát všechny ty přílohy. Takže tady jako příloha byl deník Howarda Cartera, objevitele Tutanchamonovy hrobky v roce 1922. Jeden z největších, ne-li největší objev archeologie, vlastně egyptologie. Takže, klasicky tady je ta příloha. A ono, tenhle ten časopis tentokrát se poměrně hodně věnuje té problematice Egypta. První článek, tajemné pomníky bohů. Tady jsou blouznivé teorie ohledně pyramid. Není pyramida jako pyramida, to jsou popisy egyptských pyramid různých typů, druhů, včetně vnitřku pyramidy rozkreslené. Tady už jsou potom jiné články, ale další život a smrt na ostrůvku Dobra, což je zase Egypt, Abu Sír, naše koncese Československá a Česká v Egyptě. Tady máme zase jiný článek a už tu máme opět Egypt. Tady máme dlouhá cesta k věčnosti, to je článek o mumifikaci. Vidíte tady o pohřbe a pohřebních rituálech a podobně. Čáry starých Egypťanů, to znamená, tady máme další článek, tentokrát o magických rituálech v Egyptě. Tady už máme zase jiný článek. Tady máme další jiný, ten už se nevztahuje k Egyptu. Tady máme něco o Napoleonovi. A opět objev století. Máme tady opět Egypt. Lov v papyrusové houštině. Tady máme část kresby. No a pokračujeme dál. Český egyptolog v Oxfordu a tak dále. Objevy v Egyptě. Tady to není samozřejmě. Tady to také ne. Takže ten časopis je tomu Egyptu věnovaný hodně. Ale jak vidíte, tak ne úplně kompletně, což nebývá nikdy, ale tady bych řekl, že až hodně článků ohledně toho Egypta. No a my se teďka podíváme na ten vlastně Tutanchamonův deník, nebo Carterův deník ohledně objevu hrobky Tutanchamona. Takže Tutanchamonův poklad z deníku Howarda Cartera. A takto vlastně ten deník vypadal, tady to máme originál, písmo přetisknuté Howarda Cartera, vidíte 1922 až 23. A tady vždycky máme překlad toho konkrétního protilehlého textu. Je tady i fotografie zařazená, opět text, který si můžete přečíst na druhé straně česky. A tadyhle máme vlastně takovou tu skladištní komoru, kterou vlastně v předsíni zahlédli to vybavení, když se dostali do té nevykradené hrobky. Tady vidíme rozebraný vůz, tadyhle vidíme rozebranou postel v podobě takových šelem nějakých dvou a další věci. Máme tady křesla, máme tady nějaký materiál, co se týče pohřebních obětin a tak dále a tak dále. No, máme další text, vidíte, tady dokonce i nějaké škrtání, zakroužkování, co asi pro Cartera bylo důležitý. No a tady máme další předsíň, tentokrát z druhé strany vlastně pohled. Opět část lůžka, tady máme dvě stráže, které strážily vlastně tadyhle dveře, kterými se po probourání vstoupilo do Tutanchamonovy hrobky. Je to samozřejmě takový výcuc. No a tadyhle máme kresby Howarda Cartera, to je asi takový dost zajímavý, jak si vlastně zakresl egyptského boha Anubise. A tady potom máme vlastně ze zhora pohled na sarkofág, včetně uvnitř antropomorfní rakve a v ní pohřbeného Tutanchamona. Takže opět kresba i s nějakými obětními předměty po cestě, jak vidíte, a to Howarda Cartera. Tadyhle stejně tak od těla faraona a těch klasických známých šperků, které měl umístěné mezi obinadly
Jsou to amulety, které měly chránit pohřbeného proti nepřízni osudu v posmrtném životě. Takže Tutanchamonův pokoj se živá historie. Takže pro dnešek díky a ahoj.